Miss Czech Republic 2024 se stává dívka s číslem 2 Adela. Moc gratuluju k vítězství, nová česká Miss nebo Miss Czech Republic, aby to bylo korektní. Jak si užíváte celé tohleto šílenství? Myslíte těch 10 minut? Ano, je to všechny vítězky, které byly před vámi, mluví o tom, že to mají celé v mlze, v oparu. Já musím říct, že si to ještě pořád tak nějak neuvědomuju, nebo já vlastně nechápu, že se to pořád děje. Já jsem si to tak strašně moc přála, taky jsem byla extrémně nervózní už ty poslední minuty před tím vyhlášením, takže to zpracovávám. Hodně se řeší, co bude dál, co budete dělat, jakým směrem se uberete, jaké jsou vaše představy? Tak určitě uvidíme, co vymyslíme společně s paní ředitelkou Taťánou Makarenko. Já určitě dál budu pokračovat v tom, čem jsem, vlastně, co jsem dělala doteď. Já jsem se doteď živila jako modelka, takže určitě budu dále pokračovat se svými stávajícími klienty. Doufám, že teď přibydou teda i nějací noví, nějaké předtím. Tak já myslím, že to bez zesporu. Spíš mi prozraďte, máte přítele? Mám přítele. Přesně před rokem jsem tady stál právě s kolegyní Justýnou a řešili jsme, že jí se misí nemoc netýká. Myslíte, že vás by mohla postihnout? Myslím si, že ne. Už jsem to říkala v jednom jiném rozhovoru, že za mě osobně je to takový mýtus, protože nevidím důvod, když jsem ve vztahu spokojená a nic mi nechybí, proč by mis najednou měla něco změnit a měla bych to měnit. Určitě ne. Takže můžu si ty slova schovat? Určitě můžete. Děkuji. Co je váš životní příběh? Já jsem normálně z Prahy. Já už jsem byla v jedné soutěži, byla jsem v České Miss, tam to z nějakých organizačních důvodů celé nějak nedopadlo. No a myslela jsem si, že už mi úplně tahle cesta není souzená, ale no očividně to ještě nějakým způsobem vyšlo. Takže tak. Už jsem se ptal, na co se těšíte, ale čeho se obáváte s příchodem titulu Miss Czech Republic? Tak určitě přichází velká zodpovědnost. Bude to teď všechno úplně jiné. Takže budu se snažit být tou nejlepší Miss Czech Republic, jako mohu být. Když se ohlédnete, za vámi stojí Taťána Kuchařová, která přece jenom dosáhla jako první Miss World titulu a vy nesete Miss World Czech Republic. Ráda bys to navázala. Za mě je obrovská ikona a samozřejmě na Miss World budu dělat všechno ze všech svých sil, abych se umístila co nejlépe, i když věřím, že teďka po umístění Kristýny Piškové to bude těžké, ale věřím, že to není nemožné. Yeah.